Dostala se mi té cti vytvořit místo, kde ukazujeme lidem cestu aktivního uzdravování, jak je silná moc, kterou uchováváme ve svých srdcích, jak opravdu každý z nás má ve svém nitru obrovský poklad samouzdravování. Stačí návrat k přirozenosti, pozastavit se, poslouchat své tělo, dávat i otázky a děkovat za obyčejné věci, které jsou kolem nás, jako je, že jsme vždycky ve správný okamžik s těmi správnými lidmi a děláme jen ty správné věci, pokud to děláme ze srdce. A tak jsem si dovolila vytvořit místečko na této planetě, kde se setkáváme s nebem, kde se setkáváme s úctou, s láskou, s dotykem a s obejmutím. No, jelikož jsem zjistil, že ta japonská masáž, kvůli který sem chodím, shiatsu se jmenuje, mi dělá dobře na těle a mohla by mi pomoct i ve sportovním životě, civilním, tak jsem se rozhodl navštěvovat institut dál. A pomohlo to. Závod jsem absolvoval a i po závodě chodím dál na masáže. Při svých masážích praktikuji práci s energií a s láskou ke klientům. A nesmírně si vážím toho, že lidé k nám přicházejí se vším, co v tu chvíli mají. A to je jejich tělesná schránka. A tak s úctou si dovoluji oslovovat své klienty a bytosti, které k nám přicházejí křestním jménem. Přesto jim vykám, abych navodila atmosféru toho, že si vážím, že právě tento člověk si vybral mé dlaně na to, aby se jich dotýkali, aby mohli zažít pocit pohlazení, úcty, klidu. A posléze účinků těch té chvíle, kdy se vám někdo věnuje s láskou, protože to je ten nejblahodárnější pocit a pro mě zároveň také, že jsem si splnila svůj sen sloužit lidu, což je to nejvíc, co můžu na této planetě zanechat. A tak jsem si řekla, že toto místo bude taková stopa po mé činnosti, po mém životě a budu ráda, když budu moct pomoci dál ukazovat lidem, že každý z vás má nesmírnou sílu se zvednout i z toho nejnítěrnějšího dna a že jenom my sami v sobě máme sílu předávat dál poselství, víru, lásku. No, tak já jsem přišla kvůli tomu, že mě bolelo v krku a na hrudi. A myslela jsem si, že to je od krční páteře, ale bylo to takový, že mě to po 15 letech dohnalo k lékaři. Oni nic nezjistili, takže jsem přišla sem s tím, že zkusím masáž. Hned na první masáži mě zároveň navedli na cvičení, které jsem začala navštěvovat a absolvovala jsem tady několik procedur nebo spoustu procedur, v podstatě od té doby jsem chodím, takže byly to masáže zad, lymfatické masáže, úžasné terapie léčebný s Romankou a potom taky samozřejmě to cvičení, které jsem začala tady navštěvovat Qigong a to je prostě pro mě asi to nejvíc, co jsem tady našla, protože tam chodím hrozně ráda, ten pohyb mě baví, baví mě ta nálada, která tam je, prostě je tady úžasná atmosféra, jsou tady fajn lidi, je tady přátelskost, pokora a hrozně fajn sdílení, takové společné sdílení,
problémů, ale i radostí, které prostě máme společně. Institut RM jsem se rozhodla proto, protože toto slůvko skrývá v sobě i druhou stránku věci. Já během svého praktikování a předávání lásky dotekem při masážích jsem přišla na to, že opravdu s tím souvisí i duše a osobní rozvoj, že tyto dva články se nedají od sebe oddělit. A proto hned při vstupu vlastně do těchto prostorů jsem si dovolila nakreslit proti dveřím monátku, které se skrývá žádné tajemství, ale skrývá ta síla toho, že zde jsou dvě oblasti, jak pomoc na těle tím dotykem, tak také ale oblast, kdy můžete přijít k nám do toho místa, si jen tak zameditovat, přečíst nějakou knihu, občerstvit se zdravou kávičkou. A proto je zde spoustu mimo masáží, kterých nabízíme, tak 17 druhů, tak mimo masáží zde nabízíme i různé rituály. Nabízíme zde královskou čtyřruční masáž, nabízíme zde párovou masáž, kde zase dáváme klientům prostor pro to, aby mohli být kreativní, aby si zažili, jaké je to příjemné se nechat navodit atmosférou dotyku a hlazení. A pak ale dáváme zároveň prostor po masáži k tomu, aby ti lidé mohli být kreativní, aby mohli ukázat také svoji sílu, svoji lásku a ten dotek tomu partnerovi, s kterým přichází na masáž, a necháváme jim prostory k dispozici bez masérů, s občerstvením, s láhví sektu. A na druhou stránku zároveň sériové oblasti, lázeňské procedury v nelázeňském městě. Takže nabízíme účinek a sílu dalšího přírodního zdroje, což je rašelinka tohoto kraje. A tak pomáháme lidem od bolesti na těle i na duši tím, že při absolvování procedur a tohoto prostředí, kdy masérna je zařízena s pěti elementama, neustále při masážích zurčí vodička a máme tam dřevěnou vanu, je tam kovová konstrukce na závěsy, místo země, protože jsme ve třetím patře, tak máme barvu, keramiky, dlažby. Já se vždycky usměju a říkám lidem, pokud je vám u nás dobře, tak si můžeme dát jenom kávičku a můžeme si popovídat. Ten dotek není nutný, ani ta nahota není nutná. Jednejte vždycky tak, aby vám bylo dobře, protože už tím, že každý detail v tomto prostředí má svůj význam, tak nakopáváme vlastně 10 základních orgánů jenom tím, že už to prostředí je zařízeno. Protože v filozofii institutu se nachází slovíčka jako aktivní uzdravování, tak dřív nebo později musí přijít i ten pohyb, ta iniciativa od těch klientů. A tak začneme masáží, protože dotek je to, co potřebujeme a co neumíme v naší společnosti zatím používat. A po masáži, ale přichází ta aktivní forma, kdy je dobré, když na ty masáže navozuje i zdravotní cvičení, které má stejně jako ty masáže a jako každá procedura a jako každý seminář v institutu takzvaných 5 péček. To znamená, že ta akce nebo ta činnost probíhá pomalu, přirozeně, pružně a přesto přesně. To cvičení, které zde provádíme, tak absolvuje vlastně nebo schovává těch 5 péček a je to v tomto patře a v této místnosti se provádí 2x týdně kalanetika, ale my především uplatňujeme cvičení našich předků, které nespočívá v tom, že děláme hromadné velké cvičení. Je to individuální skupinové cvičení, kde přichází tak 6 bytostí a cvičí a tvarují si postavu, ale je to kalanetika, která je podle našich předků, takže jedeme
podle autorky kalanetiky, která nezačala cvičit kalanetiku, že by chtěla tvarovat postavu, nicméně jí také měla problémy s páteří. Takže proto první krůček v institutu, který nabízíme, je péče o vaši páteř, což je náš největší duchovní kanál. A zároveň 90% problémů začíná od páteře. A můžeme dělat jakékoliv cvičení na druhou stránku. Na páteř si nikdo nedošáhne. Takže pohladit páteř a kupresurně projít jeden obratel po druhém, na to navozuje aktivní část, což je, že přijde sem člověk na cvičení a ať už navštíví kalanetiku, o které jsem se zmiňovala, nebo ve stejný čas opatro níž, je čínské zdravotní cvičení, které se nazývá Qigong, tedy práce neboli pohyb s energií. Líbí se mi osobnost paní Romany, proto sem chodím a budu pokračovat u ní i ve cvičení. Pod jejím vedením. To cvičení Qigong protahujeme někdy bolestně, někdy bezbolestně svá těla. V institutu nabízíme programy, takzvané omlazující programy pro dospělé, které děláme na jaře a na podzim, kdy je detoxikační, takzvané čistící období. Je to program, kde lidé mají nabídnuté od nás služby v rámci masáží po 3 týdny a 4. týden je bylinná koupel v dřevěné vaně a k tomu je společná jedna lekce meditace a zdravotního cvičení. Pak máme dětské programy, které jsou také v rámci toho, že jsou rehabilitační, zdravotní, děti si hrajou, ale zároveň si pomáhají zdravotně v tom, že ráno, když se sejdeme, tak máme zdravotní cvičení Qigong, pak se rozhodí před dětičky pastelky čtvrtky, oni nakreslí mandalky intuitivně a my už podle barvičky, kterou vemou do ruky, tak podle toho vlastně naordinujeme masáž, kterou mají každý den, aby jsme posilnili orgán anebo emoci, která právě potřebuje pomoc v danou chvíli. Takže děti mají před obědem ještě masáž, různé sportovní hry, pak odcházíme na zdravý oběd, pak přejíždíme do letního centra institutu RM, které je nedaleko u města Cheb, kde máme pyramidu, 4 kameny do 4 světových stran, dětský koutek a hlavně přehrada, v které děti můžou odpoledne plavat, narovnat své páteře, zase je tam masáž, sportovní soutěže a v 5 hodin děti odevzdáváme. Já můžu říct, že i s oboma programama máme skvělé zkušenosti. Já jsem ve spojení s rodiči a vždycky jim říkám, která stránka se řešila u toho děťátka. Jsou tady 3 dámy, které vedou meditace v institutu, protože já jsem přes ten pohyb, přecvičuju tady Qigong, dělám masáže, tak zároveň nabízím i meditaci pohybem. Říká se tomu sufijské cvičení, k kterému jsem přišla u Karla Nejedlého na metodě růž. Ale já jsem si do toho vložila ještě texty a děláme 30 minut tanec do 4 světových stran, kde vkládám tedy meditaci pohybem a pak beze slov klienti ulehají a máme 30 minut na stejné téma meditaci v klidu. A i tento program, toto cvičení dělám se záměrem, aby lidé měli porovnání, jaké to je, protože jako stromy v lese každý je jiný, každý jinak reaguje. A u toho chci říct, že neexistuje prostředek, ani předmět, ani žádný léčitel, ani žádný člověk, který by všem pomohl stejně. Já vždycky říkám, jděte, nevěřte tomu, co tady hlásám, přednáším, ale jděte, zkuste si to a poslouchejte své tělo, a ono vám samo řekne, jestli je to dobře, jak se cítíte, když ten člověk mluví, jak se cítíte, když tančíte meditaci v pohybu a jak se cítíte, když jenom ležíte a jdete do koncentrace, jdete do svého já. Vy sami jste tím, kdo vám odpoví. V
čem se cítíte nejlépe. A institut je tu od toho, aby jsme vám jenom ukazovali, mohli ukázat, pokud vy budete chtít, různé formy toho aktivního uzdravování. Ne každý ví, kam by mohl zajít, aby si mohl vyzkoušet meditaci v pohybu a meditaci v klidu. Nebo masáž zad, anebo rehabilitační masáž japonskou shiatsu. Co je mi milejší? To je mi příjemně ve všech místnostech, které tady jsou, tak je mi příjemně už jak otevřu dveře hlavní. Tak dejchne taková spokojenost.